Pojďte si pro mě, chuligáni! Ano, je to tak, vítejte u dalšího videa, přátelé. No a dnes nás čeká další Mystery Unboxing. Já nevím, co jste čekali. Každopádně děkuju za předem za sdílení tohohle z toho videa. Jako vždycky se skvělý, krásně sdílíte, moc to pomáhá našemu kanálu a je to to nejmenší, co můžete udělat, takže díky moc. No a pokud už jste sdíleli, napište do komentářů bublifuk. A? A? OK. Dobrá, dneska tady máme speciální balíček. Je to zase balíček ze dna hromádky balíčků. Takže absolutně nemám páru. Absolutně nemám páru, co v něm bude. Pojďme se do ní avšak zahledět, zahloubat. Ale ještě předtím inspekce. Vnější inspekce. Kuličky. Něco tam chrastí. Dobře, ale to, že jsou tam kuličky, ještě neznamená nic. V jednom z předchozích dílů jsme si to velice očividně dokázali. Tak, a pojďme se teda prořezat tímto obalem. A ano, přátelé, jsou to boty značky Puma. Já mám nové boty, koupil jsem si nové boty. No dobře, tak nic. Pojďme si každopádně podívat, co je uvnitř, protože já absolutně netuším, absolutně nemám ponětí. Oh. Oh. Vidíte? A zrovna tohleto by se mi hodilo x videí zpátky do jednoho videa. Je to tato mešová maska. Jestli si někdy někdo z vás vezme na Airsoft akci tuhletu mešovou masku, tak vám zlámu hnáty. Nenoste je, je to nejhorší přítel člověka. Minimálně vůbec nesedí na obličej. Tohleto i tenhle ten plast vám prostřelí jakákoliv airsoftka a hlavně tuhle mřížku prostřelí úplně s klidem jakákoliv airsoftka. Jediný použití, který bych viděl jako validní pro tuhle tu masku, a to jenom tak jako okrajově, mimochodem je tady zase 50 stupňů, jo, takže sorry, že jsem úplně spocený. Jediný využití pro tuhle tu masku bych viděl v tom, pokud si chcete vzít třeba dioptrický brýle pod tuhle tu masku, protože dejme tomu, že když něco prostřelí tuhle tu mešovou masku, tak už ta kulička nebude mít tolik energie na to, aby ublížila vašim brýlím a vaše brýle zabrání té kulice, aby se dostaly do vašeho oka. Takže tak, jinak mešový brýle nenosit, pokud byste chtěli vědět proč, video dávám tady. Můžete na to mrknout, až dokoukáte tohle video, jo? Každopádně, fajnová maska, já jsem ji nejspíš chtěl do toho videa a úplně jsem zapomněl, že ji tady mám, takže nefatí. Co je tady dál? Pak je tady granát. Ne, tohle to je nejspíš plnička, do toho dáte si kuličky a potom, když tohle to zmáčknete, tak se tady otevře takový čumprlík a kuličky můžou padat kamkoliv. Nevím, je to každopádně granát, takže super. Tak, pak tady máme taktickou ledvinku. Můžeme se podívat. Ne, nic tu není. Nic tu není, přátelé, nevadí. Ani zde nějaké zapomenuté dokumenty, doklady, či jiné poklady. Ne, není to nic, nevadí. Ale ok, mě fakt zajímavý nález. Ale taktická ledvinka, tohle se hodí, když byste si chtěli třeba jako já nosit sebou nějaký neúplně typický věci, co se nosí na airsoft hřiště, a.k.a. třeba baterky do kamery, potažmo třeba nějaký objektiv nebo něco, prostě cokoliv, na co se nedělají úplně klasické sumky, tak potom na to jsou tyhle ty funny packy úplně super. Já jsem si ho nejspíš pořizoval, už ani nevím, že jsem si ho pořizoval, a nejspíš používal jenom prostě proto, že byl součástí tohohle z toho. Tak, co tady máme dále? Potom tady máme plničku. Tahle ta plnička je avšak trošku netypická, jelikož... Jde to sundat? Jo, jde to sundat. Tady takhle vypadá typická. My tady máme takový nástavec, který se ale může hodit, pakliže máte korespondující zásobník. Například tohleto můžete využít
na vaše pistolové zásobníky. Čili nasadíte to takhle na ty zoubky. Většinou jste viděli, že ty zásobníky plním tím, že natáhnu takhle tohle a plním ty kuličky tady odsaď. Ne všechny zásobníky to umí a některý vyloženě musíte plnit vrchem. A pak je super, že máte takovýhle nástavec, nasadíte to na to, samozřejmě musí vám to tam sedět, protože mám tady třeba tuhle plničku, jo? Ta ten nástavec má, ale na ty glockový vůbec nesedí. Ale vůbec. Takže tak, tahle tam mimochodem sedí. No a pak to tam jednodušeji, chtěl jsem říct jednoduše, ale jednodušeji natlačíte ty kuličky. Takže cool, mega cool, teď mi to někam spadlo. Dobrý, tady to je. Tak. Nice. Takže plnička, ta se vždycky hodí. Vždycky aspoň jednu mějte. Když ji nemáte, stojí pár korun na kterýmkoliv airsoft shopu. Věřte mi. Je to game changer oproti tomu ládovat to rukama. Tak. No a potom tady máme pytel kuliček 0,2 od BLS, ok, ale přijdu mi nějaký, jsou to klasický 0,2, vypadá to, že jo, 1 kilo jich je, takže nevím kolik přesně, ale 1 kilo, nepíšou tady počet. Každopádně super, 0,2 se mi hodí na tyhle ty unboxingy, vždycky porovnávám zbraně na 0,2, takže 0,2 super, na hřiště bych to nebral. Tak, no a to je, přátelé, ne všechno z tohohle z toho balíčku. Ještě tady máme poslední věc a tou je... Oh, spoiler. Tou je Airsoft Gun P66. OK. Já mám nové boty ve své sbírce Walter P99, Walter PPQčko, Walter P22, a tohle je očividně Walter P66, který jsem v životě neviděl. Ale připomínáme Walter P22. OK. Já ji schválně přinesu, jo, přátelé. Tohle je hrozně kompaktní verze. A opravdu v té ruce to vypadá a cítím úplně přesně jako tu Walter P22. Tak netuším, jestli je to jenom snaha o to neplatit copyright za pravý název, protože i to se občas dělo. A jenom takový side note. Dřív, když Glock dělal zátah na tyhle ty repliky jejich zbraní, nebo možná nejenom Glock, tak jste měli airsoftky, které jste si z krámu nový koupili a oni měli začmáraný fixou na obalu všechny ty názvy, co tam bylo, takže jste tam třeba místo Glock 17 měli prostě jenom začmáráno. A na zbrani to měli vybroušený, takže vyloženě jste si koupili obroušenou zbraň kvůli tomu, že oni je vyrobili a potom ztratili přístup k tomu, aby tam mohli dávat to označení. Pokud se nepletu, tak do dneška má povolení používat Glockový značky pouze u Marex. Nejsem si tím jistý, ale myslím si, že to tak je. Každopádně, jdu si pro tu P22, hned jsem tady. Tak jo. Naše Walter P66 versus Walter P22. A vypadá to úplně stejně. Vypadá to úplně stejně. Avšak velikostně... Ne, je to úplně stejný. To se mi jenom zdálo. Fakt je to úplně stejná zbraň. Jediný, čeho si všímám, je, že tady na té 22 je P22 a logo Voltru tady na týhle stý, to chybí. Takže nejspíš to bude ten případ, který jsem tady zmiňoval, že se jim nechtělo platit za značky či cokoliv. Kdybyste chtěli porovnání, já vím, že to zase oproti mýmu tričku je blbě vidět, kdybyste chtěli porovnání, tak tady je Walter P99, velikostně je to mnohem větší model než ta P66, dejme tomu 22. Tady máme Walter PPQ. Taktéž. Tohle je velikostně... dejme tomu stejně velký jako ta P99. Takže tohle je taková hodně kompaktní verze. Oproti té 22, kterou ale mám, tohle mi poslal fanoušek s tím, že je rozbitá a ona opravdu je rozbitá a je plastová, takže ta oprava nevypadá úplně nadějně, ale stále ještě furt mám v plánu se o to pokusit. Tak oproti ní tohleto je full metal verze. Tohleto je celokov,
až na zásobník, který je full plast. A mimochodem docela dost zajímavý. Fakt úplně lehoučkej. Bude to chrastí. A z nějakého důvodu má okýnko tady vzadu, který se dá otevírat a zavírat. Vidíte to? To nevím, netuším, na co je. Asi jestli si tam chcete prostě uskladnit pár kuliček, který potom vysypete a dáte si je do toho. Asi možno. Ale netuším, proč u téhleté full metal verze je full plast zásobník. To je jediný, co na tom působí velice chatrně. Jinak natahuje se to příjemně. Já tam mám kuličku, takže si vezmu brýle a vždycky doporučuji dbát na bezpečnost. A pojďme zkusit vystřelit. OK. Ta spoušť je taková příjemně lehká. Oproti tomu natažení, který je teda velice, ale velice stuha. Ty bláho. No, když to srovnám tady s tou 22, tak hele, jsou to springry, takže očividně jako obě půjdou natáhnout velice stěžka. Ale tohle to je fakt jako hodně tuhý. Když porovnám i zásobníky, což bychom možná mohli zkusit, jestli jsou kompatibilní, tak oni vypadají stejně. Až na ten očividný rozdíl, že tenhle je průhlednej. A pasuje tam. OK. Tak zajímavý detail, jsou kompatibilní. Cool. Má to tady ještě tenhle ten kohoutek, ale očividně nedělá nic, je tam spíš jako pro parádu. A jako takhle. Za mě do sbírky suprová věc, suprová pistole, je celková, fakt jako bytelná, v ruce úplně hezky sedí do ruky, pokud máte menší ruku. Já s rukavicema bych to asi nedal, ale třeba pro nějakou slečnu, ideální. Takže tyhle ty kompakt verze jsou na to, když je chcete třeba nosit někde běžně u sebe a nechcete sebou tahat fakt jako obrovskou pistoli. Já mám Walter pistole hrozně rád, takže tohle je další přírůstek do téhle rodiny. A víte co, pojďme vytáhnout chronograf a prohnat to jim, aby jsme zjistili, jestli to má vůbec nějakou sílu. Ale takhle, na to, jak stuha se to natahuje, tak mi přišlo, že ta střela není až tak silná, ale možná se pletu. Tak jo, máme nabito. Ježiš, to je fakt hrozně stuha, to je zvláštní. Pojďme vystřelit. Tak, máme tady první reading a je to 141 fps na 0,18 joule, to je dost málo. I na manuální pistoli. Já bych to mohl možná srovnat tady s tím PPQčkem, protože to je taky manuálka. No. Dobrý. A ta má... Hej, what? Očividně nějaký problém. Dobře, moment. OK, byla tam kulička zaseklá a potom, co se mi tam zasekla kulička, se mi tam ještě zasek šťourák. Ale dobrý, už jsem ho vyndal a pojďme vyzkoušet. What? Konečně vystřelilo. A tak tady máme 123 fps. 196, tak tady už je normální reading. Takže řekl bych, že ty manuálky se budou pohybovat okolo těch 200 fps 0,3 joule. Tady u téhleté, já už tady mám tolik pistolí najednou, je to... Co je? Já se dneska nevyhnu problému. Double feedy tady samý. Nechce se jí vůbec. Dobře, tak teď jsem to rozbil, ale ten reading byl hodně slabý. Měli jsme tam, pokud se nepletu, něco kolem 140, což ani k té 200 se nedostává. Ale je to pěkná zbraň. Je to pěkná zbraň, která teda očividně. Já nevím, proč mám dneska takovouhle smůlu na zasekávání kuliček. Většinou se mi to neděje, ale dneska očividně u každé zbraně. A víte co, já to jdu prošťourat. Každopádně ten reading není až tak silný, ale pro mě, pro všechny ostatní by to bylo blbý. Chápem se? Pro mě je to ideální, protože já mám zase zbraň, u který můžu začínat naše challengeový videa ve smyslu, že začneme od slabý pistole a jdeme k tý silnější. Takže pro mě ideální a já to jdu prošťourat, necentu. OK, tak chyba nebyla tentokrát
až tak na mojí straně. Z nějakého důvodu tahle pistole má záchyt závěru, který slouží jako pojistka. Ich by nechápat, prostě absolutně. Ale potom, co jsem ho dal dolů, tak jo, nestřílí. Nahoru střílí. Což je zase úplně super, protože klasicky vaše prsty jsou na tomhle místě. Klasicky, přirozeně budou mačkat ten záchyt závěru dolů a tím aktivovat tu pojistku, která potom znamená, že nevystřelíte. Ideální design. Opravdu skvělý, gratuluju. Kdo to vyrobil? Ani nepíšou. To ani nepíšou, chuligáni. No nic, je to sranda. Každopádně, pojďme teda ještě jednou vystřelit. 132 fps, 0,16 joulu. Jo, fakt to je jedna z těch slabších pistolí. Nechápu na to, že tak to asi natahuje. Že střílí tak málo. Nevím, nechápu. 137 fps na 0,17 joulu. Jo, tak tímhle tím opravdu, jako když se tady střelím do břicha, tak mi to... Oh! Štípe, ale z jiný pistole by to samozřejmě bolelo mnohem, mnohem víc. Chápem se, takže asi tak. Prosím, YouTube, ne demonetizovat mě, prosím, za to, co jsem udělal. No a to bude z toho balíčku všechno. Tenhle unboxing se absolutně zvrtnul. Každopádně něco jsme si pověděli o maskách, něco jsme si pověděli o verzích Walter pistolí, něco jsme si pověděli o značkách zbraní v Airsoftu. No a... Ledvinka. A kuličky a granát, takže ideální. Mám pro vás další otázku u tohle z toho unboxingu. Pro ty z vás, kteří hrajete Airsoft, když jsme u těch granátů, používáte granáty a jaký? Docela mě to zajímá, dejte mi vědět. No a já se s váma už pro dnešek rozloučím, mějte se krásně, doufám, že jste si video užili. Sdílení bude extrémně polichoceno. Jakože já budu, no prostě chápete. Mějte se krásně, čau.